dělat to hoří. Vyvodil se na škatule. No, Polák jel blbě, předjížděl frajer a pak se spletl. Věnuj se řízení, vole. Ať... Boku ne, mám před. Sorry. Pozor, ale... Pozor, jdu na to dupla. Tyjo. 80. 90. Tolik jsme dneska ještě nejeli. 120. Ne to. 90. To ještě fotím znovu, že tam je 80, ale vypadá to na 90. Ne, možná říct. No, teď to toč, jak jedu nejpomalej. Jak nás držuje tam nějaký šulán. No, to práce rukou. Škubo tam. Jura? Práce tručů. Co ty tam černý vzadu? Víš na nás bradu. To není brada. To zmačno? No to byl zmatený, že? Když natlačím, ty. Pojď. Zezadu. Točí, jak vypadá zezadu, když vidí. A my ty taky jezdíme. Ty rapper. Jsme to zatočili, ne? Co by se stalo? Nic, to by začal brzdit, kdyby si otočil volantem, kdyby jsem si to dal zatáčet, tak by to... To je někdo pěkně jezdí, že? Jo. Dělaj bublinu, ale neumíš. Stáži tak dělají. Vrátící dásně. Jo, pojď. Aha. Aha. Jo. 3/4 ruce. Prdeli. Nebo za 10:02. Opři se. Už to můžu ti dát? Teď bude líp už točit. Neřazení, pozor, děje se na to, jo. Šup, tam, máme tam trojec. Jo, práce nohou. Orlí nosánek. To je práce ticho teďka. To je Teplá beton králik. inženýr králik.